Chceš skutečně vědět, co se skrývá za těmito dveřmi? Tak neváhej a přijď na Den otevřených dveří. Těšit se na tebe budou profesoři, profesorky, studenti, krásné studentky a také náš pan ředitel spolu s vedením. Hele, já jsem tady, jo. Za odměnu ti věnujeme blok, průpisku nebo nádherný odznáček, který se u nás dostává jen za zásluhy. Díky množství QR kódů na naší škole se ti naskytne jedinečná příležitost zobrazit skryté informace o naší škole. A navíc budeš svědkem velkolepého otevření nové učebny základu společenských věd. Tak se moc dlouho nerozmýšlej, budeme se na tebe těšit. Dobrý, ne? Bacha, ředitel! Den otevřených dveří na Vichterlově gymnáziu ve středu 15. ledna od 14 do 18 hodin. Pozor studente, se speciálním manuálem glosária zvládne dělat průvodce každý, tak neváhej a stan se i ty součástí Dne otevřených dveří na Vigimu. Den otevřených dveří na Vigimu, středa 15. ledna, 14 až 18 hodin. Více informací najdeš na školním Facebooku, webu školy nebo webu glosária. Co to je? Co to tady máme? Kameru. Výborně, to se bude hodit ke Dnu otevřených dveří.